Peace. Čo to ide, Tarika Michal, vítam vás u tohoto krátkeho videa. A čo je to za video, tak to už možno ešte poznali z názvu, tak je to taková akoby recenze nebo ohlídnutí sa za hrou Until Dawn. Teď sa mi pred chvíľkou otočilo, že pořád máme tu středu 15. června, teďka je zhruba půl jedný odpoledne, 12.27, takže a je to tá recenze na tú hru Until Dawn, takže ako musím říct, že tá hra mě dosť bavila, dosť som sa pri ní vyděsil a ako nejdřív se mi to zdálo jakoby docela takový zamotaný, ale potom se to v průběhu té hry všechno vysvětlilo a nakonec to začalo dávat úplně logický smysl, takže hrozně se mi to líbilo, líbil se mi ten příběh, líbil se mi tý motiv té hry, líbilo se mi, že to je založený na skutečných věcech nebo událostí, nebo prostě, že to není celkově vymyšlený a že tam je část pravdy, no. Líbilo se mi, že to zdálo všechno vysvětlilo, že teďka po té hře nemám žádný otazníky, třeba proč bylo takhle něco nebo proč to tak nebylo. Fakt se mi to líbí a musím teda říct, jako, že to je fakt paráda. Podařilo se mi to tak, že jsme to dohráli, že nikdo neumřel. Až na ty holky ze začátku, ale to se stejně nedalo s tím nic dělat. Když by ty dvě neumřely, no, tak by se v podstatě ta hra nedala dál odvíjet, jako se odvíjela. A musím fakt říct, že to má paráda. No, tak jo. A jak by řekl Zekir, tuhle tu hru by hodnotil 10 z 9. Jak by řekl Zekir, to je jeho klasické hodnocení. 10 z 9 nebo 11 z 10 a podobný takovýhle jeho blbosti. No, to jsem taky pospolu zase jenom brzo natáčet, tak v to doufám. No nic, a já vám teda děkuju za shlídnutí, doufám, že se vám tady ta hra líbila. Omlouvám se teda, že jsem to měl tak rozkouskovaný vlastně během tohohle tři čtvrtě roku, ale snad to moc nevadilo, snažil jsem se to nějak pravidelně prokládat, když teďka pravda byla další pauza, ale potřeboval jsem zase dát získat energii, chtěl jsem, aby tahle ta série za něco stála, že prostě já se nechci natáčet, že jim přemlouvá, prostě i když mám čas, tak prostě, že nemám chuť, tak nenatáčím, prostě, jako, co bych tomu řekl, no. A dobře, to už nepatří tady k tomu videu. No nic, tak jo, čili to tady pro tuto recenzi bylo všechno a tímhle tím videem jsem teda úspěšně zakončil hru Until Dawn. Tak jo, čili zase někdy u nějakého dalšího videa. Ahoj.